Psycho? Psychouši. Dělej. Psychouši. Neser. No. Jsi fakt dobrý, ty vole. Je tady pod novinama. No, tak natočíme Filipka, no. Mohu vyndat? Ne, otoč to. Na chvilku. Já ho vyndám. Ne, nevyndavej ho. No, psychouši. Psychou, ne? Co to děláš tam? Tak mu jenom nadvedni ty noviny, prosím, aby mohl vylézt. No, psychou, ne?